Ahoj, bando, čau, koreláci. Dneska, dneska u počítače, jak už víte z názvu videa, dneska se budeme bavit o dokrmování korelek. Trošičku to update, uh, updateneme. Update uh, máme už na našem kanále Korely EU na YouTube, samozřejmě máme už tam video, ale už je hodně starý. Takže dneska si schrneme Různé postřehy, co dělat, co nedělat, a povíme si i, proč to nedělat. <laughs> a samozřejmě, budeme se dneska věnovat jenom dokrmování, takže nečekejte nějakou voliéru nebo něco jiného. Na začátek, samozřejmě, nezapomeňte dát odběr, komu se bude video líbit, like, komentujte to a komentujte to video, veškeré odkazy, ať už je to na náš e-shop, na YouTube, na členství a tak dále tak dále, tak odkazy najdete pod tímhle videem v popisku. To je na začátek asi všechno, bando, pustíme si intro a jdeme na to. Co na začátek? Nevím, jestli to nebudu mít řvaný, doufám, že ne. Na začátek uh, bych chtěl říct jednu jedinou věc. Pokud vyloženě nemusíte, nedokrmujte. Uh, proč, si povíme za chviličku. Uh, ochočit korelky jde jednoduchým způsobem, pokud jste, uh, pokud jste lidičky, pokud jste... Uh, chovatelé, pokud jste chovatelé, takhle bych to řekl, a máte už doma pár, který vyseděl vajíčka, je zbytečný, je zbytečný uh, brát mladý uh, rodičům a dokrmovat jenom kvůli tomu, aby, aby jste měli ochočený. Jednoduchá věc, jak to jde udělat, je ta, že budku navštěvujete každý den a s malinkýma se mazlíte aspoň hodinu, dvě denně. Malinky si na vás zvyknou, zvyknou si na ruku a nebudou se vás bát, budou si chodit i pro jídlo, pamlesky a tak a tak Funguje to i bez dokrmování. Jen je potřeba se těm malým jenovat opravdu pravidelně, každý den, aby si na vás zvykli. Máte to bez dokrmování. Dokrmování má hrozně moc, i když si to spousta lidí neuvědomuje, a už jsem o tom mluvil v XX videích, má spoustu a řadu eh, negativních věcí. V první řadě musím zmínit čas nemůžete jít na dovolenou, nemůžete jít nikam na víkend, nemůžete de facto dělat vůbec nic, protože korelka se musí dokrmovat, starat se o ní a opravdu veškerý plány, který jste měli, tak na dva měsíce až tři měsíce puste z hlavy. To je první věc, je čas. Druhá věc, která je která by měla být asi ještě nad tím časem, to znamená nejdůležitější, je ta, že pokud začínáte, a to nejenom pokud začínáte, nám se to stalo několikrát a to dokrmujeme xx let, riskujete zdraví a riskujete život tím malý korelky. Může se stát, že špatně tu směs namícháte. Může se stát, že korelka má už nějaký zdravotní problémy, o kterých samozřejmě nevíte a dokrmováním ty zdravotní problémy jenom zhoršíte. Může se stát, že v buce nebo kde, kde potom ty korelky malý máte, když je dokrmujete, tak může se stát, že korelka pozře něco, to reaguje s tou kaší, může sníst ubrousek, může sníst uh, kus podestýlky, může, může rozkouset kus dřívka, uh, cokoliv. Uh, příklad je třeba konkrétně u těch ubrousků, které, které jsou asi ideální při dokrmování dávat uh, ubrousky pod, uh, pod korelky, abyste viděli, že dobře tráví a že kaděj, když to tak řeknu. Takže může se stát, že ten ubrousek rozkouše, zhltne, ten ubrousek potom v tom volátku na sebe nabalí tu kaši, která zatvrdne a takzvaně zapeče volátko korelky. A problém je na světě, protože jakmile se tohle to stane a vy zjistíte, že se jí volátko nevyprazňuje, zbývají korelce dva dny, dva dny, než umírá. Jak tomu potom zabránit, jak tomu předejít, si povíme potom e, v další části videa. To je další riziko. E, povíme si potom, povíme si, já potom nějak zkusím udělat, aby, aby to video bylo odstupňované. E, najdete jako takovou časovou osu, takže můžete, můžete si klidně na tom videu přepínat, co vás zajímá, nezajímá. Čím dokrmovat, bando? Než začneme, než začneme úplně s tím čím dokrmovat a tak dále a tak dále, poprosil bych vás, kdo nemá odběr, bando, hoďte odběr na náš kanál i se zvonečkem, aby vám žádný video nebo stream neuteklo. Je tady takový to tlačítko odebírat, někde se vám tady dole zobrazí, zobrazí náhled. Kdo by nás chtěl podpořit, kdo by chtěl podpořit tento kanál, může, samozřejmě může se stát členama. Může se stát členama, tady to máte, máte na výběr. Od jednoho eura můžete se stát členem, máte tam i uh, přímo výhody těch členů. Uh, nejmenší členství je vajíčko, pak je mládě, Půberťák, dospělák, korela, alfa-samec. Uh, nejmenší od jednoho eura členství budete mít předběžný přístup k novým videům, emotikony, poděkování na konci videa a tak dále a tak dále a pak už se to tady od, od, 5 eur potom budete mít videa pouze pro členy, které budou jenom, jenom pro vás a tak dále a tak dále. Když si rozkliknete, že chcete být členama, tak tam dostanete výběr a dostanete tam i popis, popis těch různých úrovní, kterých si pak můžete vybrat. Takže pokud byste nás chtěli podpořit, i takhle můžete. Navštěvte náš e-shop, který, který už běží no, od března, od marca. Je tam pár novinek. Uh, nově jsme zavedli i testovací směsi, když byste si nemohli, nebo nedokázali si vybrat, můžete si objednat testovací směsi. Jsou tam čtyři směsi, tuším po 250 gramech. Můžete vyzkoušet, jaká směs vašim papouškům sedí. Nově jsme zavedli i s piškotama. Další novinku, kterou jsme zavedli, jsou míchané směsi, kde si můžete obohatit směs o, o vitamínový proso, který obsahuje samozřejmě řadu vitaminů. Tady jsou dokonce i zmíněný. Takže to je další věc. A mrkněte na to, mrkněte na to. I tak nás můžete podpořit. I směsi si mícháme ručně sami doma. Dostal jsem i otázku, co budu dělat, když objednávek bude, bude uh, víc než dost. Jak to budu stíhat? Nevím. Nad tímhle, jsem ještě, nad tímhle jsem se ještě nezamýšlel. Vím, že to bude asi problém, když by začalo chodit v objednávek víc, než bych stíhal ale zatím, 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 je to dobrý, zatím to stíháme tak, že e, přijde objednávka, my e, hned ten den namícháme a druhý den posíláme, takže... Zatím to destíhat. zatím to destíhat, trošku jste mi touhletou otázkou e, dali broučka do hlavy, co potom budu dělat, ale nechám to potom, až kdyby se to stalo samozřejmě. Tak, konec keců, díky všem za podporu a jdeme na to, co budeme potřebovat při dokrmování. Takhle, když se podíváme, máme tady, uh, uh, existují, nevím, jestli dva nebo tři druhy kašiček pro korelky. Já osobně doporučuju Nutribird A21. Když si to tady scrollujeme dolů, máte tady složení, veškeré složky, uh, nutriční doplňkové látky a tak dále a tak dále. A dokonce jsme vám sem dali i na, naše, na náš e-shop tabulku, jak by se to mělo míchat. Máte tady různý eh, počet, počet, poměr dílků voda a Nutribuild. Máte tady i popis, eh, kolik stupňů by to mělo mít. My bychom si k tomu mohli eh, pustit i videjko. Tak, kde manželka vám ukáže, jak to míchat. E, co k tomu budeme potřebovat? Samozřejmě kaši Nutribert A21, vodu, to je snad jasný, misku nějakou, e, lžíci nebo měchačku, abyste to mohli míchat, Injekční stříkačku existuje víc způsobů. Může se dokrmovat injekční stříkačkou nebo jenom ležičkou nebo takzvanou sondou. Sondu vynecháme tentokrát, protože to nedoporučuju, to je opravdu jenom pro zkušený e, dokrmovače. A de facto se jedná o to, že... Kodelka tu, tu sondu zhltne a vy vy uh, stříknete tu směs přímo do vládka. Ale říkám, tomuhle tomu se vyhneme, ani to ani to ukazovat nebudeme. Je to jenom pro zkušený dokrmovače. Uh, takže máte na výběr uh, buď to lžičkou, což je hrozně pomalý, uh, ale zase na druhou stranu čistý, nebudete mít tolik bordelů okolo toho. A co děláme my, tak samozřejmě i něčím stříkačkou. Co si říct na začátek? Voda musí být převařená. Ideální je dát vařenou vodu, úplně vařenou vodu do této směsi, stejně to jako, jako to udělala manželka, míchat. Míchat a pravidelně měřit teplotu. Teplota směsi, kterou podáváme k korelce, by se měla pohybovat mezi 37 a 39 stupni Celsia. Nejlepší je nechat třeba 30, 9, 39, 2, 39, 3, protože než to naplníte, než připravíte korelku a než ji dodáte, ta teplota klesne zhruba na nějakých 39, 38, 9. A tohle je teplota, kterou vy musíte podávat korelce. Nepodávat vařící, nebo nepodávat víc a nepodávat, nepodávat uh, míň, aby nebyla zase příliš studená. Takže, co budeme ještě dál potřebovat? Samozřejmě teploměr, to je jasná věc. Čistý ručníky, ubrousky, opravdu toho bordelu bude dost. Případně hygienické rukavice, my, my jsme je nepoužívali. Vždycky, vždycky to pak uklidíme, umejeme si ruce a dbát, bando, dbát na hygienu. O dokrmování, pečlivě umýt misku, pečlivě vypláchnout, případně převařit i někční stříkačky. Mícha, metlu, míchací a tak dále a tak dále. Opravdu na tu hygienu dbát, protože kaše se potom kazí, uh, jsou v tom bakterie a není to dobrý. Kolik máme? 40 stupňů, takže ještě míchat 40,8. Tak, tohle to máme, já to tady mám napsané trošičku, abych na něco nezapomněl. Mm, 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 teploměr jsme říkali. bla bla. bla. Návod, máme návod. Uh, Přesní dávkování, nicméně my už to děláme tak nějak od odvoka, jak jste si mohli všimnout na tom videu, takže zhruba takovouhle konzistenci, zhruba takovouhle konzistenci by kašička měla mít, když bude hřičí, ničemu to nevadí, nedělat hustší, protože kaše má potom tendenci, kaše má potom tendenci uh, rychle tvrdnout v tom vládku a může se stát, o čem jsem mluvil na začátku, to znamená, Může, uh, se může se takzvaně zapéct, může se takzvaně zapéct korelce v bříše. Pustíme si ještě jedno video asi. <h�upý> ještě bych tady jedno video měl mít. Někde. To plocha. To je tohle. 38,2 ještě se může podávat, ještě to není tak hrozný, říkám, ten limit je nějakých 37 stupňů, naplníte si injekční stříkačku a můžete ji dokrmovat. Ideální, tohle to je ideální, ideální uh, konzistence. Držte se toho. Tohle je ideální konzistence tak, a jdeme dokrmovat. Tohle je nějak 10 až 14 dní stará korelka. Musíte počítat s tím, že dokrmování přes injekci stříkačku nezná. Takže nehrnou to do ní pod uh, plným plynem, ale opravdu po trošičkách aby to po trošičkách, aby to do ní klouzalo a pomaličku se jí plnilo to volátko. Počítejte s tím, počítejte s tím, že uh, v těch prvních dvou, třech dokrmováních uh, tak do ní nedostanete víc jak 4, 3 ml, ale ono to stačí, ono to stačí, ona si mezi tím zvykne na to, že injekční stříkačka je pro ní kamarád, a pak už začne přijímat potravu úplně normálně, takže se toho nebojte. Po trošičkách čistit to vždycky, aby to nezatvrdlo. Počítejte s tím, že bude mít strach, je to normální. Trpělivost. Mít hlavně trpělivost. Stejně jako teď dělá manželka, klidu, o trošičkách. Nehrnout to ze začátku, ani, ani, ani ne ze začátku, ale, ale celkově nehrnout to do nich, protože může se vám stát, že to začnete spát do jiné dírky a místo volátka tak naplníte plíce a netřeba, netřeba zdůrazňovat, to co následuje. potom pořádně otřít zobáček a okolí, aby, aby ta kašička jim tam potom uh, nezatvrdla, budete mít práci navíc. Podíváme se na další video. Tohle je další fáze, kdy korelce uh, bude skoro měsíc <těk> a tím pádem už uh, bude čas na to učit korelku lítat, ale o tom si povíme v další části. Tohle to, už když jsou starší korelky, tak počítejte s tím, že uh, budou kmitat nahoru, uh, nahoru dolů uh, hlavičkama. kdy vlastně oni uh, během toho, co vy jim tam posíláte kašičku, tak. Uh, tím, jak kmitá, jim kmitá hlavička nahoru dolů, tak vlastně to posouvají dolů přímo do volátka. Většinou, většinou u toho roztahují křídla, což je daný genetikou. Tím, jak roztahují křídla při přijímání potravy, tak odhání nebo odháněj, odháněj, sourozence, aby, aby pro ně bylo jako víc ještě. I, I za tohoto stavu, kdy korelce už je skoro měsíc, tak netlačit opravdu, pomaličku dávat si záležet. Nic vám neuteče. Podle toho, než krekot řvaní, tím, tím se vlastně korelka dožaduje, dožaduje krmiva. Nicméně. Nedejte, nedejte, na tenhle ten křik, uh, nepodlň, nepodlehněte mu. Korelka bude řvát, i kdyby, i kdyby dostala 20 ml, i kdyby dostala půl litru kaše, tak furt bude řvát, že je hladová. Nicméně vy jste tady šéf, vy jste za to zodpovědný, takže dodržujte opravdu dávky na jedno krmení zhruba 10 ml, 5, 10, Max 15, ale to už, je, to už je hranice, opravdu to už je moc. Radši míň a víckrát denně, než, než že byste než, že byste krmili dvakrát denně a dávali jí uh, úplně plný volátko. Čím víc toho bude mít, tím je větší šance, že to, že to že ta kaše bude v tom volátku kvasit a jí tím zdravotní problémy. Hmm. Takže v pohodě, v klídku, nezbláznit. Hle, ta korelka už ví, co je inikční stříkačka, takže uh, ví, jak si s ní poradit. <hým> ví, co, uh, ví, co jí čeká. řve, řve stále, nesmíte na to dát, bude řvát, že má hlad, bude řvát, bude, bude v, vám e, rvát ruce, aby aby dostala ještě, neexistuje, neexistuje, má svůj příděl, hotovo. <coughs> Jde do krabice. Tak, ukázali jsme si, jak připravit e, dokrmovací kaši. Ukázali jsme si, jak začít dokrmovat jak probíhá dokrmování. A už teď e, najdete celý video e, v sekci e, videa pro členy od úrovně e, Mládě a Vejš, to znamená od 5 euro. Tak už najdete celý video, kde si ukážeme, jak intuitivně díky dokrmování naučit kodelku na prst, e, jak ji naučit, aby předítla na ruku a jak se nechat pohladit. Ukážeme si tam i, co dělat, když nastane ten obrovský problém zapečeného volátka nebo zapečeného trávicího traktu, kdy vlastně korelka přestane kadit a přestane jí trávit volátku a zůstává jí to ve volátku. V takovém případě korelka do dvou dnů umírá. Je to obrovský problém, ale my jsme s manželkou našli řešení a to najdete v celém videu členské sekci. Takže mějte se krásně, děkujeme všem za podporu a tady už někde poběžejí titulky všech členů. Děkujeme vám, zapomeňte odběr, like, komentovat to, pokud jsme na něco zapomněli, klidně to pište do komentářů, rádi vám odpovíme a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně, čau.